Oranžový. Ahoj. No ano, ty jsi krasavec. Jasně. Co pak je tohle? Jo, ty seš světle fialový. No ano, vy jste zlatíčka. Až mi někdo kousne do toho balavého palce, tak to nepřežiju, jo? Ale. Au! No ano. Hej. Hele, zelený trobek. No ano, ty jsi krasavac. Si tu je, zavazíš. Co to neříkej, že se bojíš takového malého štěněte? Který to je zlebidla? Fialový! Fialový trhač. Zelený. Ale od blata.